Ahoj, jsi si jistý nebo jistá předložkami u slova škola? Jak se řekne, ona pracuje ve škole nebo moje děti čekají uvnitř školy? Pokud tě to zajímá, podívej se na tohleto video. Ahoj, jmenuji se Honza a patřím do skupiny Live Your Dream English. Angličtině se věnuji přes 25 let. Celou tu dobu přemýšlím, proč angličtinu začne studovat tolik lidí, ale jen tak malé procento skutečně uspěje. Jsou tu totiž dva hlavní důvody. Prvním z nich je, že existuje spousta možností a člověk se mezi nimi začne ztrácet. Různé aplikace, učebnice nebo kurzy. Lidé pak angličtinu studují roky a nejsou schopni se domluvit. Mají v tom prostě chaos. A druhý důvod. Všichni nám říkají, co máme umět, ale nikdo nám neřekne, jak se to máme naučit. Výsledek je takový, že používáme bláznivé techniky jako například učení se na spaměť. A pokud ti někdo říká, že to chce čas nebo více talentu, tak bohužel nemá pravdu. Jediné, co to chce, je angličtině skvěle rozumět a systematicky ji uvádět do praxe. Proto používáme ty nejefektivnější způsoby učení. Žádná kouza ani zázraky ale nečekej, pořád to bude o tobě. Dokážeš ale získat to, co nejde koupit ani vrátit zpět. A to je tvůj čas. Pokud to cítíš v životě stejně a ještě nejsi součástí Live Your Dream English, tak se k nám přidej Těšíme se na tebe. Hey guys, how are you today? V tomhle videu se podíváme na, jak se řekne, ve škole, v práci, jest tam bude d někdy a jak to prostě bude chodit tady s těmito hlavními budovami. Tak, pojďme se přepnout a jdem se na to mrknout. Hezky, tak. Ok, jak se řekne, já jsem ve škole? Asi znáte vazbu I am at school. At school je vazba, kde se nepoužívá standardně d. Za chvilku vysvětlíme, kdyby to bylo někde jinak. Takže I am at school, vazba, jsem ve škole. Super. Uh, pokud at school znamená, že člověk se učí, že dělá tady tuhle tu aktivitu, kde tam je, proto tam není to d, protože to at school není bráno jako fyzické místo, ale je to bráno jako spíše aktivita. Takže učit se, I am at school. Samozřejmě musím někde být, nemůžu být doma, to nemůžu říct, že jsem at school, ale jsem prostě někde, kde se učím. Takže Technicky vzatok, i když budu za školou a budu třeba, nemyslím tím za školou, že nepůjdu do školy, ale myslím tím, že budu třeba studovat na nějaké lavičce za budovou školy, tak pořád můžu být bráno jako I AM at school. Když budeme na nějakém běhu v rámci physical education v rámci tělesné výchovy a budeme si zaběhat do parku, tak pořád jsem at school. Takže at school je na výuce. Možná neučit se, ale na výuce je trošku lepší slovní spojení. Tak když chceme říct, on je na výuce, nebo on je ve škole, tak bude he is at school. Takže ještě jednou připomenu, kde tam není nebo žádný člen před tou školou není, protože to není bráno jako fyzické místo. Je to bráno jako aktivita. Super, tak. Teď ovšem může být někdo at the school. I am at the school. Tak, co to bude znamenat at the school? Když bude osoba at the school, tak to bude jakákoliv jiná osoba, která není na výuce. Ve významu neučí se. Takže kdo bude třeba at the school? Skvěle, třeba učitel. I work at the school nebo ona pracuje ve škole, jako třeba uklizečka, tak she works at the school. A další, jaká osoba ještě může být ve škole, která není na výuce? Třeba rodiče, kteří jsou na rodičovské zkusce. Takže my mother nebo my mom is at the school. Super, tak. Takže at the school je jakákoliv jiná osoba, která není na výuce. Dáme to červeně. OK, ale pak může být něco i in the school. It is in the school. A co to znamená? In the school. Kdy použiju tady tohleto slovo? Mhm. Super. In the school bude v budově školy nejčastěji předměty. Takže když budu chtít říci, že moje taška, my bag, je v budově školy, jako uvnitř, že se tam po ní musím stavit, tak řeknu my bag is at the school. Sorry, in the school. You're right, máte pravdu. My bag is in the school. Takže in the school je v budově školy. Když budu řešit jakékoliv třídy, učebny a tak dále, tak to všechno bude in the school. Tak, aby jsme tohleto měli ještě kompletní, sorry, kompletní, tak si dáme americkou variantu, že je někdo na výuce. Připíšu ji tady nahoru. Angliča Američani používají i předložku in. Takže, nebo zejména předložku in. Na výuce v americké angličtině. Takže I am in school je já jsem na výuce v americké angličtině. Takže máme čtyři typy předložek se slovesem school. Buď to v Británii I am at school, když se učím, v Americe I am in school, když se učím. Potom máme at the school, co jsou jakékoliv jiné osoby, kdo třeba pracují nebo jsou na rodičovském zružení ve škole. A pak máme ještě předložku in the school, což znamená, pokud je nějaká věc v budově školy. Ok, super, tady vidím, že je spousta možností, nemusíte si s tím lámat hlavu, klidně používejte jenom slovní spojení at school na start a potom si e, nacvičte třeba později až tady tohleto, ale kdo by chtěl kompletně používat slovo škola správně, tak je to tímhletím způsobem. Tak, dobře, dáme si ještě v rychlosti pár slovních spojení, v práci se řekne I am at work, tam už takovéhle rozlišení není, tam se standardně používá at work a je to. E, a Poté, kdybych chtěl říci, že jsem doma, tak můžu použít I am at home. Tam to taky zůstává, tam do také nikdy nebude. A nebo třeba já jsem v posteli. I am in bed. A slovo bed je spíše, zase nejsou tam ty členy, to E nebo D, protože at work znamená spíše pracuji, jsem v místě, kde mám zaměstnání. At home, jsem v místě, kam patřím. Proto to není, není tam člen, protože se bavíme spíše o, o té aktivitě, kterou tam dělám. Třeba jsem doma, nejsem nikde venku. A I am in bed znamená spíše ležím, než že jsem v té mé posteli. Takže tady třeba s tou postelí by šlo použít, když jsem v té posteli, té konkrétní, tak můžete říci I am in the bed, nebo I am in my bed úplně bez problému. A tam už neřeším, že ležím, ale jsem na tom místě. Tak skvělý, to je spousta předložek v rychlosti, nelámal si bych, nemámal bych si s tím moc hlavu, zkusil bych to natrénovat tímhletím způsobem a myslím si, že můžete krásně obohatit své pochopení a hlavně svoji angličtinu, když ji budete používat. Thank you for watching, díky za sledování a budu se moc těšit na další video. See you guys, bye. A ještě jedna věc. Pokud s angličtinou začínáš nebo už ji nějakou dobu studuješ, ale cítíš se, že jsi pořád na místě a z toho místa se nemůžeš pohnout, tak ti doporučuji trénink mapy času, ve kterém se naučíš, jak používat systém anglicky mluvících lidí ve své hlavě. Zjistil jsem, že tahle nejasnost nebo nenatrénovaná věc je ten hlavní důvod, proč člověk studuje angličtinu o měsíce nebo roky déle, než je vůbec nutné. A tenhle trénink už nebude o teorii, jak tady tohleto video, ale bude zejména o tobě. Tak pokud jsi člověk, který rád dává věci do praxe, tak tím lépe. Naťukej do vyhledávače www.mapačasu.cz, zadáš svůj mail a zjistíš všechny informace, jak můžeš už za několik minut začít. Tak teď už opravdu jsi hezky ahoj.